Takže domácí hostel FC Pesko nastupuje v této sestavě. Číslem 1. Z lavičky jsem viděl zápas, samozřejmě byl vyrovnaný. První poločas hosté vstřelili branku, která byla z dálky a byla velice hezká. My jsme se nedostali vůbec do zápasu, chyběla nám tam předfinální a finální přihrávka. V poli jsme jakž taž kombinovali, docela to šlo, ale nedostávali jsme se vůbec do hry vepředu. A za celý zápas jsme si snad vytvořili dvě střelecké příležitosti a s tím bodem jsem samozřejmě spokojen. Co se týče toho závěru, nevím, jestli to byl tady faul, penalta jasná, hostující hráči to nezvládli psychicky, takže já tomu trošku věřím, že se cítili na vítězství, protože my jsme byli opravdu špatní, co se týče útoční hry, ale fotbal je takovej a ta penalta si myslím, že byla zasloužená, protože Jirka Žalů střílel z trestňáku na bránu a hráč tam dal ruku a srazil míč, takže rozhodčí zapískal penaltu a to se nedá měnit. No. My o sobě říkáme, že si chodíme fotbal zahrát a užít a spoustu těch zápasů, které v té soutěži hrajeme, tak hrajeme dost jakoby, tak nechci říct lehkovážně, ale hrajeme prostě takovej, snažíme se hrát fotbal i vzadu, takže dostáváme poměrně dost gólů. Jelikož teda v tabulce jsme v postavení, jakým jsme, takže máme jeden bod, takže sem jsme přijeli spíš taktikou. Dneska jsme si jednoznačně řekli, že bychom tady chtěli zvítězit nebo aspoň bodovat, protože tady většinou na tempu prohráváme, nedaří se nám tady. No, takže taktiku jsme přizpůsobili tomu, že jsme řekli, že budeme hrát zezadu opravdu zodpovědně, asi se nám to dařilo, nebo to můžu říct, že ta taktika na ten zápas nám pravděpodobně na 87% vyšla, protože v 87. minutě se stalo teda to, že jsme dostali na 1-1 a ten bod jsme ztratili. No. Jinak gól jsme dali v podstatě, nechci říct náhodně, ale ze střely spoza velkého vápna, kdy to teda zaplachtilo do brány, možná trošku šťastný, ale Bednář střílil, takže střílil určitě s tím, že by góla chtěl dát. No, jinak pak jsme drželi taktiku s tím teda, že se budeme snažit zahrozit z nějakého breaku a hlavně teda pozorně nedostat gól, no. Protože, jak říkám, měli jsme před tím zápasem jeden bod a vlastně je to náš nejhorší start do soutěže přeboru za dobu, co ten přebor hrajeme. No, utkáním, myslím, že jsme spokojení s bodem, nedostávali jsme se do šancí. Soupeř si nějaký šance vytvořil, v první půli dal vlastně gól z dálky, tam nevystoupila vlastně obrana, byla tam ztráta v záloze, pěkně to trefil vlastně nade mnou a pak tam měli ještě asi jednu šanci, my jsme vlastně neměli v první půli nic a ve druhé půli se to vyrovnalo a v závěr byl zbytečně vyhecovaný a jsme rádi, že jsme vyrovnali. No, myslím si, že jako tempo má vynikající tým, hraje po zemi, stejně jako my, se snaží hrát po zemi, ale dneska bych řekl, že jsme byli lepší a měli jsme se odvíst 3 body jednoznačně. No. Kdyby nedošlo k situaci, která byla do 88. minuty, tak se to hodnotí velmi dobře, protože přijeli jsme s jasným cílem pro 3 body, ty byli na dosah, ale ovlivněním té situace bohužel máme jenom bod, což v naší situaci je docela málo a moc nám to nepomůže do dalších bojů. Jo. Takže utkání k předvedené hře bylo velmi dobrý. Hráli jsme útočně, bez držení balónu, soupeře jsme ničemu nepustili a po jedné naší nádherné střele jsme vedli 1-0. Bohužel jsme už ostatní breakové situace v druhý poločasu neproměnili nebo nějakým způsobem ani nedotáhli ke střelecké příležitosti. Proto to bylo 1-0 a bohužel dopadlo to, že jedna situace ovlivnila celý utkání a vezme si pouze bod. Tak my jsme hráli fotbal po vápno klasický, vůbec jsme sám nemohli hostům dostat. Velmi dobře se posouvali, my jsme to i řešili špatně staticky. Nenabíhali jsme do volných míst, aby jsme se mohli dostat po lajně, ani středem nám to nešlo. Pak nám dali hosté gól takovou střelou, taky po naší chybě, zkazili jsme míč, nedostali jsme se za balón. No, 1-0 a přesně to na nás dolehlo, nešlo nám najednou nic.
v poločase jsme si lehce něco řekli, jak bychom to asi chtěli dál, ale zase to bylo všechno jenom po vápno, nedávali jsme vůbec žádný finálky, nešlo nám to. Ke konci to bylo takový zbytečně vyhecovaný, faul, penalta byla úplně jasná, 1-1. Zasloužený bod si myslím, oba týmy si zasloužili bod.